Údolí mezi ulicemi Konrádova, Michalova a Zíkova, ležící v samotném centru Líšeňského sídliště, mezi Líšňáky nazývána jako Líšeňská Rokle. Již řadu let nad tímto prostorem visí pomyslný otazník, jak jej využít. Prostor Líšeňské Rokle bude sloužit tomu, k čemu je určen v územním plánu, to znamená veřejné zelení. Pochopitelně z minulosti byly záměry tam postavit atletické stadiony, domov důchodců a tak dále, ale toto naráží právě na to, že při jakékoliv změně územního plánu na plochy smíšené, kde by bylo možno tyto záměry jaksi uskutečnit, je podmínka určitý počet parkovacích míst, zatížit prostě lokalitu s vybudováním infrastruktury, a to my v žádném případě nechceme. Chceme, aby to sloužilo zásadně jedné věci, to znamená jako veřejná zeleň, dostupná široké veřejnosti. Představy naše jsou takové, že to bude sloužit jako hlavně park, ale budou tam i sportoviště pro mládež. Podle záměru architekta bude vytvořeno 5 kaskádovitých jezer. Pochopitelně už jsme udělali první kroky tím, že jsme si nechali udělat od odborníků architektů zahradních výtvarně architektonickou studii celé Rokle, včetně nacenění. Pokud by se nám to podařilo stvořit tak podle představ architektů v celém rozsahu, cena díla by dosáhla kolem 75 milionů. Financování bude vícezdrojové, tím chci říct, že část peněz přijde z Ministerstva životního prostředí, to znamená na tvorbu zeleně. Na vodní plochy bychom chtěli použít projekty Ministerstva zemědělství, pochopitelně ministerstva čerpají zdroje z Evropské unie, z projektu Evropské unie. Dále se bude spolupodílet, doufám, kraj, magistrát města Brna a snad na dokumentaci budeme hradit my městská část Líšeň. S praktickýma, dá se říct, stavebníma úpravama bychom chtěli začít v letošním roce na podzim, ale to další záleží vlastně už na novém vedení radnice.